Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady u tohohle z toho videa, dneska z Testlabu a chtěl bych vám ukázat tady tenhle ten cover na FDMkovou 3D tiskárnu tu Trees SK1. Je to samozřejmě s přídavnými ventilátory a je to i s timelapsovou kamerou, nebo víceméně tu musíte doobjednat zvlášť. Já děkuji tu Trisu, že mě ten cover poslali, budeme se na to podívat, máte tam i návod, jak zprovoznit náhledy na displeji, ovládání těch jednotlivých ventilátorů z displeje, případně jak zprovoznit timelapse tady s touhle s tou kamerou. No a ještě bych vás chtěl poprosit, pokud se vám tyhle videa líbí, a ať už třeba o těch 3D tiskárnách nebo o čemkoliv jiným, dejte mi sem prosím vás odběr, mě to potěší, určitě mě to pomůže v růstu tohohle z toho kanálu a vlastně nic to nestojí, tak díky. Takže tady je ten kryt, co mi přišel, ten cover, a mrkneme se do toho, co tam bude. Jo, ale ještě bych měl ukázat jinou věc, než se dostaneme přímo k tomu coveru. Tak, ještě k tomu došla takováhle malá krabička. Jo, to je na přidělání vodiče, USBčko, zalomený konektor pěkně. A máme tady kamerku, takže to si pak taky samozřejmě nainstalujeme. Jsem zvědavej, jestli už softwarově to mají vyřešený a půjde tam přímo dělat třeba například timelapsy. Takže to by bylo taky fajn. Takže tady je manuálek, jak to nainstalovat. Takže to asi v rychlosti projdu. Tady máme vlastně boční ventilátor na stranu. Nějaký montážní díly, šroubky, toho tady bude teda hodně. Tady máme ventilátor dozadu i s filtrem, tak to je super. To tam mělo být už na začátku. Tak, tady nějaký díly. A tady máme už přímo ty díly na boky. Tady tohle vypadá jako předek. A to se zdá skleněný. Tady máme další. Jo, tohle je asi vršek a zřejmě magnetický pásky to tam má. To tam má zřejmě magnetický pásky. A tady už budou plechy na strany. Jo, tak já to budu zkompletovat. Ale co musím říct, tak všechny ty díly, ty bočnice jsou plechový. Tady tyhle ty díly, zřejmě na vrchní část, tak zaprvé tady mají magnety, takže by to teoreticky mělo držet, ale je to všechno hliník, žádný plast, i tady tyhle ty rožky, i vlastně samotný madlo. Takže já jdu montovat. V manuálu to zatím vypadá, že všechno by mělo být hezky popsaný. A já buď vám to tam střihnu, kdyby tam byl nějaký problém. Případně si myslím, že se to bude muset ještě někde zapojit do desky, takže až to budu demontovat, tak vám to ukážu. Tak jsou tady magnety, které se tady nalepí. A přes ně, ale to je docela důležitý, se ještě nalepí tady takhle páska, aby vlastně to bylo zakrytý, což se mně líbí. Jediný, co jsem teďka zatím našel ještě plastový, tak jsou panty. Ale ty se tam prostě zezadu našroubují a to je v pohodě. Ale je důležitý teda ty magnety, jak se nalepí, tak je překrytou tím tou folíkou, jo, prostě aby to tam drželo a asi se to nevyndávalo případně, aby to vypadalo hezky. I když teda mě ty magnety zrovna jako nějak nevadí, tak a takhle se tam nalepí ta nálepka, aby to nebylo vidět. Upřímně doporučuji spíš od spodu jít. A tady to jde trošku zasunout. Jep, perfekt. Tak, takže takhle to máme zakrytý. Jo, to vypadá celkem pěkně.
Tak tady ty hliníkové rožky se instalují tak, že vlastně akorát odstraníte tady tyhle, odšroubujete tyhle šrouby, ten jeden hlavní necháte. Tady to je dotažený teda na fest. On má tady takovej otvor, hezky to tam dáte a namontujete zpátky. Možná ty rožky bych doporučil nedotahovat, aby se tam dali pak dobře nainstalovat tady ty bočnice. Když tam budete potřebovat někde prostě nějaké místo. A takhle se tam jenom nasadí. Jak jsem říkal, taky tak jsou hliníkový. Nahoře je magnetická páska. A tady je samozřejmě i průvlak na tu trubičku PTF. Tak. A teď bych to asi dotáhl. Teďka se to mělo tady zajistit vlastně šroubkama. V manuálu je nějaká chybička, protože pak v dalším kroce je, že ten přední díl máte zajistit tady těma šroubama. Ale aspoň teda v tom mým návodu to bylo nakreslený blbě. Jo, že měl se vynechat jeden tenhle a jeden tenhle, myslím, nebo tenhle. No, takže na to jenom bacha. Ještě v balení byly vlastně prodloužení a redukce de facto. Tady je akorát tou průchodkou vytáhnete, je potřeba je dát ze vnitřní strany a jedná se o připojení teda tady fan 0 a fan 1, s označením tím, že ten bílej je jednička a tady ten zelený konektor je dvojka. Potom v manuálu máte napsaný, kam to vede, ale v podstatě pod odkrytování připojíte jenom na, vlastně na desce na konektor s označením fan 0 a fan 1. Teď jsem teda přidělal kameru, ještě tady mám nálepku, tak přišroubuje se z vnější strany, šroubky jsou k tomu dodaný a tady jsem někde navedl ten kabel, ten vodič hlavní a tady to připojíte do toho USBčka. Je super, že to má otočený ten konektor, taková drobotina a tady je to potom přichycený. No teď uvidíme, jestli to pojede, jinak ještě tady je vlastně propojení těch samotných ventilátorů. Upřímně jsem zvědavej, protože na té redukci byl napsaný filter fan cable a označení měla jedna a tady podle tohohle z toho na filtr je dvojka. Takže uvidíme, když tak to prostě prohodím. No, uvidíme. Zapojil jsem to podle manuálu, podle označení barev. Tady má sice, že tam má jako black terminál, byl tam white terminál, nevím, co tím chcou říct, každopádně zelený byl zelený. A teďka to akorát zapnu. Ještě tam dám vlastně ten vršek. Tady si zhodím tady ty polím. Jo, ještě udělám ten. Tak. Oddělám si tady to světýlko a zakryju vršek. Teďka máme zhruba nějaký 3 týdny po tom, co jsem nainstaloval tady ten cover a všechno zprovoznil. Zprovoznil jsem jak timelapsy, tak vlastně i samotné náhledy. Nebylo to úplně jednoduché, některé věci tam úplně nešly tak, jak by měly. To znamená, já vám na ten návod na to, jak to nakonfigurovat, dávám do popisku tohoto videa, normálně na mém webu to bude, napíšu tam, bude tam článek v podstatě o tom, co je potřeba udělat, co je potřeba nakonfigurovat a hlavně tam budou nějaký dodateční soubory, nějaký data a případně odkazy na jednotlivý konfigurace nebo na jednotlivý nastavení, protože je potřeba kompletně třeba do Orky si importovat tu SK1 už s tím coverem, aby měl tu podporu, aby všechno fungovalo. Je potřeba udělat update firmwareu, jak toho samotného displeje, tak tam samozřejmě zprovoznit ty timelapsy. A je to docela složitý, na to video by bylo zbytečně dlouhý. Takže pokusím se to tam sepsat. Samozřejmě vy, kteří nemluvíte mým jazykem, češtinou, tak si normálně tu stránku přeložte. Já si myslím, že bez problému to půjde pochopit. Kdybych jenom vyzdvihl nějaký základní věci, proč vůbec si tohle pořizovat, tak pro mě asi 2
A prvním je ochrana proti prachu. Samozřejmě dá se to zamezit nějakým krytem, ale v podstatě to většinou k tomu nikdy nedojde, takže potom je zbytečně tam moc prachu mět. Tady se docela dost prachu toho ulpívá. Takže to je jedna věc. A druhá věc, a vlastně ta nejdůležitější věc, je udržování nějaké jakési stále teploty při tom tisku, kde když třeba tisknete z nějakého náchylnějšího materiálu, který je náchylný na změny teploty, jako třeba ABS-ko, PETG a podobně, samozřejmě tiskl jsem PLAčko a tak dál, nějaký Hyper PLA, nějaký rychlejší ABS-ko, no těch materiálů bylo několik. Já vám tam za chvíli dám nějaký timelapse. A právě ta konstantní teplota pro mě si myslím, že je důležitá v tom, protože já tady mám klimatizaci a přece jenom víření toho prachu, změna teploty, když se zapne klima a tak dál, může být znát. Samozřejmě ze začátku to bylo znát. A bylo potřeba si hlavně upravit, což bylo asi nejsložitější, upravit veškeré profily na všechny materiály, protože se chovají trošičku jinak při tom, když jsou v podstatě odladěné na to, když tam nebyl ten kryt a teďka už je tam ten kryt. Ale obsahuje ty ventilátory, takže tam, kde potřebujete, aby vám to chladilo, i když je to v podstatě uzavřený, tak se to dá v podstatě nastavit a všechno to funguje. Už funguje ovládání těch ventilátorů skrz ten displej a myslím si, že jako s tím žádný problém není. No a samozřejmě jako takovej bonus je trošičku nižší ta hlučnost, ale to samozřejmě záleží na jakou rychlost tisknete. Ještě jsem si vzpomněl, že už je konečně vyřešeny tady ty časy na tom displeji, které tam zobrazovaly nějaké nesmysly, jak jsem o tom minule mluvil, tak to je v pohodě, jinak jsem se díval do těch záznamů a když budete si zaznamenávat ty timelapsy, tak si je ukládejte externě, pokud je chcete použít. Mně se samozřejmě jich strašně moc přepsalo, takže jich tam opravdu bude jenom pár, ale i tak, abyste viděli spíš, že to funguje. No a to bude k tomuhle tomu videu všechno, co se týče vlastně toho coveru a té originál kamery od Two Trees pro tiskárnu FDM-kovou SK1. A když tak se ptejte do komentářů, kdybyste potřebovali nějaký info, veškeré věci máte v popisku tohohle toho videa. A já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z 3D labu, z test labu, nebo jak chcete, v podstatě od jakéhokoliv jiného videa. Tak jo, mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.